Zpěv ptáku, slyším zpěv ptáku. Otočím se k otevřenému oknu. Na zím se sedí kos. Jak líbezně trilkuje a těší mé na trou. Vyprahlé srdce. Srdce. Čím více zpívá, tím více mluví o vás, Penelopo. Vidí, jak láska dokáže proměnit i takového otravného krypla. Jestli se Penelopa dneska rozhodne a vyvolí si jednoho z nás za muže, všechno se změní. A jestli to udělá, tak on zůstane na moři a bude se tam dál plácat jako trosky na vlnách. No, jasně. Ano, skupina lidí, která má společnou myšlenku, společný směr, to jste myslel. Ano. Prolhaný Niemand, který spotřeboval svůj život a zahodil ho. Možnost, že láska zůstane anonymní a budete milovat jenom lásku samotnou. Ale nenávist je náš přítel. Nenávist utváří našeho ducha, naše sny, naši společnost. My jsme přišli tenhle ten ostrov dobít. Tak posledních pár minut budete pro mě laureátem naší doby. Děkuju vám. Matka by na mě byla pyšná, kdyby to nebyla tlustá bezsytná mrcha. Gravitace zprovodila ze světa lidi a jejich věci a my s maminkou začínáme nový život. Z naší malé kuchyně dýchá do světa láska. A lidé mohou žít ve světě, kde možnosti a svoboda se stávají skutečností prostě tím, že se člověk probudí, posadí se na posteli a je. Svět nahoře se opět vypaří do tmy a bazén se naplní tím dobrým deštěm.